Výpovědím u stánků jsme přistoupili především z toho důvodu, abychom skultivovali ty obě korza, která jsou v tržnici, abychom ten prostor otevřeli a zpřístupnili. Já zdůrazňuji, že my ty stánkaře nevyhazujeme z tržnice, my nechceme, aby ta zanikla, ta nabídka toho zboží, které tam mají, respektujeme, že to má své klienty, nicméně chceme je z těch kors, z toho veřejného prostranství přesunout do jedné z hal. Nám nikdo nic nenabídnul, nějaký haly. Je napsáno v tom papíru, co jsme dostali výpověď, že bude výběrové řízení na jedno pololetí, to znamená na půl roku, a výběrové řízení v hale 13. Hala 13 je někde tam vzadu, kde vůbec lidi nemají vůbec to zájem. Musíme rovněž počítat s tím, že dřív nebo později i ta hala 13 projde rekonstrukcí, takže chceme být připraveni na to, že jednoho dne ji budeme chtít zrekonstruovat a až bude připravená veškerá dokumentace, tak bychom přistoupili k ukončení těch nájemních vztahů. Ale to je doba, řekněme, v horizontu roku, nikoli v horizontu měsíců či týdnů. Že mají být stánky v tržnici zlikvidovány, to si myslím, že je velice špatné rozhodnutí, protože jednak to má svoji atmosféru, má to svoji tradici, je ta tržnice výborně využívána a je to velký potenciál pro nás, starší lidi a důchodce, protože jednak je to tu přece jenom levnější, jednak je to daleko lepší, když člověk může projít, vybrat a má z čeho si vybírat. Že vlastně já jsem jezdím právě proto, že jsem zjistil, že pokud si objednáváte přes internet rámečky, brýle, tak tato služba je mnohem kvalitnější, protože vlastně s paní se tady domluvíte, dokonce vám i změří dioptrie a tak dále. A jezdím se až z Mělníka. Chyběla by mi tady. Tím dlouhodobým cílem magistrátu s Olešovickou tržnicí je vytvoření místa, kam Pražani budou rádi chodit, kam budou chodit rádi i turisté, které nabídne kombinaci maloobchodních aktivit, kulturního vyžití, volnočasového vyžití a gastrozařízení. Je to koncepce, která vznikala na magistrátu již v posledních letech. My na ní navazujeme, chceme ji zkonkretizovat a chceme ten proces konečně zahájit.